se dostal přímo k tomu, co jsem chtěl mít jako další téma. A to užití stimulantů přímo na fight. To znamená ne něco, co používám na tréninky, ale něco, co mám přímo na zápas, abych se mentálně dostal tam, kam potřebuju. A jakože já mám trošku jinou zkušenost. Já jsem byl jenom jako vyhazovač, když jsem mladý. A můžu ti říct, že vyhodit člověka na pervitinu je kumšt. Že ten člověk se nikdy nezastaví, necítí bolest. A on může být třeba 4krát slabší jak já ho poskladám jak harmoniku, zahodím ho, ale on se dotkne země a v tu ranu vyskočí zpátky. Jakože on nemá downtime, on nemá nic a bojuje do posledního dechu a ty si pak řekneš, já mám dvě možnosti, já ho buď zabiju, anebo ho tam nechám. Ale jako varianta, kde on jako slušně odejde, jako v podstatě neexistuje. Jo. A proto jakože to byla jedna z prvních věcí, co mě napadlo, že jakože právě amfetamin nebo metamfetamin, podle toho, jaký jsi střelec, tak mě to právě zní, že ti to musí dát jako hroznou výhodu do toho fightu. Jest jako, jakože dřív, vím, že byly jako případy, že to je poměrně známý, například v Thai boxu, že ty zápasníci jako používali no a podle mě jako někteří, podle mě klidně používají v dnešní době jako takovýhle látky,